V sousedství Havlíčkobrodské nemocnice začíná růst nový lůžkový hospic. Práce odstartovali stavbaři už koncem října. Ve druhém listopadovém týdnu zástupci kraje města a další přítomní poklepali na základní kámen. Hotovo má být v prvních měsících roku 2024. Druhé listopadové pondělí patřilo na radnici jednání zastupitelů města. Ti mimo jiného upravili obecně závaznou vyhlášku města Havlíčkův Brod o místním poplatku za obecní systém odpadového hospodářství. Havlíčkobrodská galerie výtvarného umění uspořádala přednášku o životě a díle Daisy Mrázkové. Osudy umělkyně druhou listopadovou středu přiblížila historička umění Markéta Čejková. Ve středu 9. listopadu zahájila vernisáž v budově Městského divadla a kina Ostrov výstavu s názvem Rok zázraků, která bude v Brodě k vidění do konce letošního roku. Autorem expozice, která původně vznikla k 30. výročí pádu komunistického režimu, je historik Petr Blažek. Druhou listopadovou sobotu přijel do parku Budoucnost svatý Martin. Tradiční svatomartinský lampionový průvod uspořádalo mateřské centrum Zvoneček při Havlíčkobrodské oblastní charitě. Havlíčkův Brod má od poloviny září nové disc golfové hřiště, na kterém se v půlce listopadu odehrál historicky první disc golfový turnaj. Zapojit se mohl každý, kdo si chtěl oblíbenou outdoorovou aktivitu vyzkoušet. Zástupci Havlíčkobrodské radnice v pátek 11. listopadu uctili památku Dne válečných veteránů u příležitosti konce první světové války. Kytice položili u pomníku v parku Budoucnost. Okrašlovací spolek Budoucnost uspořádal ve spolupráci s Městským divadlem a kinem Ostrov ve čtvrtek 10. listopadu tradiční podzimní rozpravu k aktuálním tématům. Tentokrát přijal pozvání pedagog, spisovatel, klimatolog a popularizátor vědy Václav Cílek. Na stavbě jihovýchodního obchvatu stavbaři otevřeli nový most ve směru na Herlify Bartoušov. Řidiči tak už nebudou muset složitě objíždět stavbu obchvatu a ušetří si několik kilometrů. 15. kolo druhé hokejové ligy patřilo v Kopřivnici Havlíčkobrodským Bruslařům. Zápas plný emocí a šancí na obou stranách, nakonec brodští hokejisté vyhráli 3-2 po samostatných nájezdech. Hezké listopadové dny, milí diváci. Vítám vás u nového vydání radničního okénka, které odstartujeme významnou novinkou. V první polovině listopadu začala slavnostním poklepáním na základní kámen výstavba dlouho plánovaného lůžkového hospice. Pozemek pro zdravotnické zařízení, které staví kraj Vysočina, věnovalo město Havlíčkův Brod. V podstatě už někdy v 90. letech vznikaly myšlenky na to zbudovat v kraji Vysočina hospic. Bylo víc míst, Jihlava, Telč, Třešť, Nové Město na Moravě a také Havlíčkův Brod. Já jsem měl možnost kdysi, když jsem ještě dělal ředitele nemocnice, vidět tehdejší plány na vznik lůžkového hospice tady v Havlíčkově Brodě. Potom to na několik let uslo a vlastně někdy před 8 roky vznikl spolek pro lůžkový hospic Mezi stromy. Ten nápad vznikl tak, že náš tým, takový ten základ, takový to jádro, se nějakým způsobem profesně setkával s umírajícími a s paliativní péčí a vnímali jsme všichni jako potřebné mít na Vysočině lůžkový hospic. Přestože ta domácí hospicová péče tady byla už před těmi 8 lety a krásně se rozvíjí i do dnešního dne, tak jsme vnímali jako takové prázdné místo, že to není lůžkový hospic, protože jsme posílali už tehdy pacienty a stále to do dnešní doby trvá třeba do Chrudimi, do Čerčan, do Brna, což je poměrně daleko pro lidi, kteří žijou tady na Vysočině. Hospic bude sloužit pro nevyléčitelně nemocné pacienty v závěru jejich života. Jejich ubytování v jednolůžkových pokojích bude doplněno možností přistýlky pro rodinného příslušníka.
Já vnímám lůžkový hospic jako takovou třešinku na dortu do celého toho systému paliativních služeb. Kraj Vysočina řadu let už podporuje paliativní péči, ať už ve formě terénní, domácí. Zřídili jsme řadu lůžek při nemocnicích. Myslím si, že tohle to už je takový vrchol, kdy se ten kruh uzavřel, a myslím si, že to, že Kraj Vysočina je opravdu v oblasti poskytování paliativní péče jeden z nejlepších krajů v České republice, tak teď si myslím, že jsme to prvenství jednoznačně stvrdili. Na samém počátku stálo i město Havlíčkův Brod, které nabídlo strategicky umístěný pozemek v blízkosti krajské nemocnice. Já si myslím, že město mělo to rozhodující slovo, protože nikdy by nestal hospic, kdyby neměl pozemek, na který může stát. A já bych chtěl moc poděkovat všem 25 zastupitelům, kteří zvedli ruku pro to, aby město Havlíčkův Brod tento pozemek darovalo Kraji Vysočina, a Kraj Vysočina potom má zrovna tak nemalou zásluhu na tom, že se rozhodlo o tom, že tady ten hospic vznikne. Byla to taková moje první věc, kterou jsem na městě řešil na začátku mé politické kariéry, takže teďka už je to jen taková třešnička na dortu a je potřeba hlavně poděkovat všem, kteří se o to zasloužili. Zejména bych chtěl poděkovat spolku Mezi stromy, který vlastně celou tuto věc inicioval. Vlastně si vytipovali tento pozemek, požádali město o to, abychom ho darovali spolku, a tím se celé ty jednání a celá ta eskapáda vlastně rozjela a dotáhla se do úspěšného konce. Spolek pro lůžkový hospic Mezi stromy by se mohl stát provozovatelem zařízení. Jehož výstavba vyjde na 76 milionů korun bez daně. Bezmála 90% nákladů pokryje dotace od ministerstva zdravotnictví. Jsme připraveni se ucházet o to, abychom byli provozovatelé. Vlastně celou dobu, co vznikal projekt hospice, celých těch 8 let se připravoval i tým odborníků, kteří budou moct do budoucna v hospici pracovat. Vzděláváme se, setkáváme se, a tak jako zrál projekt, tak roste i ten tým. V celém projektu a na tom, že je tam, kde dnes je, že se začalo stavět, že už tam prostě pracují bagry na staveništi, tak jsem nesmírně ráda, že se nakonec podařilo spolupracovat mezi krajem, městem, námi jako neziskovou organizací a jednotlivci dalšími, že se vlastně spojili všechny možné síly dohromady a že každý přispěl tím, co umí a čeho je schopen, na co mohl dosáhnout. Tak toho si nesmírně cením, že něco takového, takové společné dílo tady mohlo vzniknout. Upozorňujeme, že v pátek 25. listopadu bude z technických důvodů uzavřen úsek registrace vozidel městského úřadu v budově na Pražské. Od pondělí 28. listopadu budete moci zaregistrovat svoje vozidlo bez omezení v běžných úředních hodinách. Děkujeme za pochopení. Až do konce roku si v prostorách Městského divadla a kina Ostrov můžete prohlédnout výstavu s názvem Rok zázraků, která se váže k událostem, jež se odehrály 17. listopadu 1989. Autorem expozice je historik Petr Blažek. Hlavním tématem je pád komunistického režimu Československa v mezinárodním kontextu. Autor věnuje pozornost nejen domácím událostem v letech 1987 až 89, ale také zásadním mezníkům vnitřního vývoje dalších států sovětského bloku s přesahem do roku 1991. Výstavu můžete navštívit v době, kdy budou v Městském divadle a kině probíhat kulturní představení. Na základě narůstajících nákladů spojených s obecním systémem odpadového hospodářství rozhodli zastupitelé města o navýšení poplatků. Dospělá osoba za odpad zaplatí za rok 840 korun. Úlevy pro děti do 18 let a seniory zůstávají stejné. Zásadním změnou pro občany je, že jsme museli navýšit cenu odpadu ve vztahu k inflaci, k nárůstu vstupů, které vlastně odpadové hospodářství extrémně tento rok prodražili, a museli jsme tu cenu zvednout. K navýšení došlo zhruba o 10 korun měsíčně navíc, což činí dneska cena odpadu 840 korun dohromady. Dále bych dodal, že slevu na děti jsme zachovali ve výši 50% a slevu pro seniory nad 70 let ve výši 20% jsme také zachovali. A můžeme ještě tady porovnat náklady města a výnosy, které město získá od občanů?
tak celkové náklady na odpadové hospodářství města Ličkův Brod jsou zhruba ve výši 48 milionů a občané se vlastně tímto poplatkem na tom podílejí zhruba 17,5 miliony korun, což dělá zhruba 36%. Město v loňském roce započalo změny v odpadovém hospodářství. Jak budou pokračovat v tom následujícím roce? Takže v některých částech Ličkova Brodu jsme už zavedli takzvané door-to-door třídění, to znamená, že občani dostali domů modrou a žlutou popelnici, do které můžou odkládat tříděný odpad. Tím jsme jim vlastně zvýšili komfort a zároveň jsme i zvýšili tím pádem tu vytříděnost, protože ti lidé samozřejmě jsou více motivováni a i díky tomu jsme vlastně udrželi tu cenu odpadu od roku 2020 na stejné částce až teďka vlastně díky těm razantním vstupům, třeba jako je energie, PHM a další věci, tak jsme byli nuceni tu cenu navýšit. Door to door chceme dál pokračovat a chceme ho zavádět v celém Havlíčkově Brodě. V současné době čekáme na dotační titul na nákup svozové techniky a na nákup těch žlutých a modrých popelnic. V kulturním okénku vás zveme do Muzea Vysočiny na zajímavou výstavu s názvem Národnostní menšiny na Havlíčkobrodsku a jejich svátky. Ta má za cíl širokou veřejnost seznámit s vánočními a novoročními svátky našich spoluobčanů pocházejících z Mongolska, Vietnamu a Ukrajiny. My jsme si řekli, že letos místo tradiční vánoční výstavy připravíme něco trošku ojedinělého, něco nového, co tady v Brodě třeba ještě nebylo. Vyzkoumali jsme, že největší menšiny tady na Havlíčkobrodsku jsou menšina mongolská, ukrajinská a vietnamská. A řekli jsme si, že tu výstavu uděláme víceméně o jejich svátcích, jak vánočních, tak novoročních. A podle toho ta výstava i tak vypadá. Dozvíte se tu nejen o těch svátcích, jak je slaví tady v Čechách, jak je slavili nebo slaví třeba doma, ale i jak se přitom oblíkají, co u toho jedí a víceméně veškeré ty svátky jsou tu popsané a nejen ty svátky, ale trošičku se tu snažíme představit i jejich obecnou kulturu, jejich písmo, jejich hudbu. Výstavu obohatili hned tři čtvrteční večery, kdy se představily jednotlivé menšiny zastoupené na výstavě. Součástí programu byla přednáška, poté návštěvníci shlédli ukázky tanců za doprovodu tradiční hudby a ochutnali typická jídla. Máme stejné zvyky, tak jako Češi. A ovšem některé zvyky tak tady nejsou a chceme tak ukázat normální život ve Vietnamu a když je ve Vietnamu jsou ty svatky. Vánoce tak živé ve Vietnamu nebyly tak velký, ale v současné době Vánoce tak jako tak ústě tak jako státní svátek. A stejně tak jako v Evropě, ale největší svátek u nás, tak to je lunární rok. To je svátek, kde ta všichni členové rodiny tak se sedou. My jsme připravili pro dnešní den ochutnávka mongolské tradičního jídla a tradiční kapela a hadižena a představení o Mongolsku, krátká prezentace. A teď tady vedle v místnosti odehrávají mongolské tradiční hra. Tady můžete vidět, jak mongolské kuchyně a tradice a mongolské starověké předměty a ohledně festivalu Náda můžete tady podívat mongolské kroje, zápasnické kroje a mužské a ženské dennodenní dávnověké použité materiály. Na zajímavé přednášce doplněné hudebním a tanečním vystoupením se příchozí dozvěděli, jaké rozdíly jsou mezi oslavami Vánoc a Novým rokem v Evropě a na Ukrajině. Před Vánocemi je 40 dnů půst, který je poměrně přísný vzhledem k západním tradicím a dodržuje se i na svatého Mikuláše, až do předvečeru narození Ježíše Krista. To znamená, že i když jsou hostiny třeba, tak všechno je z postních jídel. Bez masa, bez mléka, bez vajec.
To je jeden rozdíl. No a druhý už vlastně není tak široký. Ten rozdíl spočívá v tom, že se dětem dávají dárky a dávají se několikrát. Dávají se na svatého Mikuláše, dávají se na Nový rok, dávají se potom na svátky vánoční. No a potom je asi také výrazný rozdíl, že velmi mnoho času na Ukrajině věřící lidé tráví v chrámu, na bohoslužbách. Součástí výstavy bude v úterý 22. listopadu od 17 hodin přednáška 14 barev Vánoc etnoložky a kurátorky Etnografického ústavu Moravského zemského muzea Jany Polákové. Výstavu a doprovodný program finančně podpořilo město Havlíčkův Brod v rámci realizace projektu Zdravé město a místní agenda 21. A na závěr vysílání pro vás máme pozvánku do Krajské knihovny Vysočiny, která letos slaví 20. výročí svého založení. Na 19. listopadu chystá horečku sobotní noci s knihovnou, kde zahraje skupina At Time a DJ Michal Douda. Mějte krásné listopadové dny a já se na vás budu těšit u vašich obrazovek opět brzy na viděnou.